Ale tady je publikum. Jménem Seskupení pro radost vás vítám na představení Švejk. Děkuji. Chtěl bych upozornit, že se jedná o vojenskou tématiku, takže si to rozjedeme. Takže jakmile řeknu auf, tak se postavíte. Takže když řeknu nieder, tak půjdete dolů. Zrozuměno? Auf! Všichni! Teď, kdo se nezvedne, tak jde pryč. Čekám. Já mám času dost. Nejde! Kdyby co nestále, si to potom vyřídím na Buzerplatze. Příjemné pobavení. A teď se odebereme do roku 1914, kdy následníka zastřelili v Sarajevu. Tak nám zabili Ferdinanda! A kterýho? Já znám dva. Jeden ten je u drogisty Průši a nějaký poskok a vypil mu tam nějaký mazání na hlavu. Arcivé vodu z konopiště toho tlustýho nábožného. Ježíš Maria, to je ale dobrý. A kde se mu to stalo? V Sarajevu. Vypráskali prý na něj celý revolver. A Sarajevo nebyl jako řešeto. To věděj, s revolverem nejsou žádný hračky. No, některej revolver vám nedá ránu, kdybyste se zbláznila. Ale oni si určitě na to pořídili něco lepšího. Já bych si na takovou věc koupil Browning. Ono to vypadá jako hračka. Ale můžete s tím Einzweitrain zastřelit 20 arcivé vodů. Hubenejch nebo tlustejch. A určitě se na to dobře oblíkli. To není jako když pytlák střílí hajnýho. A taky si na to určitě vzali cylindr. Aby ho nechytli dřív, než tam člověk dojde. A paní Millerová, já jdu teďko do offsideu, to je tam u té sportovní haly, ke Švábovi na pivo. Tak mi nechte klíče buď to u domovnice, nebo je strčte pod rohošku. Jo, jo, tak s pánem Bohem. S pánem Bohem. V Ostenským Sarajevu nám zastřelili pana arcivé vodu. Co tomu říkáte? No já se do takové věci nepletu. Já jsem živnostník a pro nás živnostníky neplatí žádná politika. Zaplať si pivo a žvaň si, co chceš. Pan Hostinský, vám tady visel obraz císaře pána. Jo, visel, ale srali na ní louchy, tak jsem ho dal na půdu. Ještě by si mohl někdo dovolit nějakou poznámku. A byly by z toho nepříjemnosti. Dobrý den, Vespolek. Zdravím vás, pane Palivec. Zdravím. Nalejte mi černý, dneska mají ve Vídni taky smutek. Posaďte se, já tady unesu. Prosím. A zdravíčko. V
V tom Sarajevu to udělali Srbové. To se mejlíte. To udělali Turci. Kvůli Bosně a Hercegovině. Že jim císař pán nepomohl. Vy se, pánové, tady budete divit. Ale já to věděl. Já věděl, že se něco stane. To, když je vojenská přehlídka, tak se vždycky něco semele. My jednou měli přehlídku a mě tam chybělo 20 knoflíků na mundur. Zavřeli mě do hanclíku na 14 dní, svázali do kozelce, ještě jsem z toho byl marodnej. A teď jsem se ztratil. Nějaký makovec. Kdo vám říkal? Makovec. Říkal, disciplína, vy kluci pitomí musí být, nebo vy se tu lezli jak opice po stromek. A představte si, taková zámecká zahrada a na každém stromě jeden voják bez disciplíny. Toho jsem se nejvíc bál. Pánové, obraťte list. Já tohle nemám rád, jo. Něco se kecne, pak to člověka mrzí. Přece nejsme opilí, aby tady padaly urážky císařského domu. A když se člověk napije, tak se jako co říká? No to no. To se musíte ožrat. Dáte si dvě piva, ořechovku, kontušovku, rum. Ořechovku jsem říkal? Říkal. Tak možná ještě višňovici, slivovici, na závěr vanilkovou. A pak si nechte zahrát rakouskou hymnu a budete vědět, co budete říkat. Ale císař pán to tak nenechá. Válka musí být. Zabili jste mi strejčka, tak tady máte předdržku. Ježišmarja, já byl tam opatrný. Jak je to možný? Řekl jste, že na císaře pána srali mouchy. Ježišmarja. A vy, pojďte se mnou na chodbu, já vám tam něco ukážu. Jo. Chraňte psy, jo. Chraňte psy. Tak hele, dali nám ještě dvě slivovice a já jsem taky zatčenej. To tu máme práskače, viď? Jak je to normální v dnešní době. Taky na vaše. Dobrý den, vašnosti, pane Rado. Dobrý den. Tak, jste Švejk. No, moje maminka byla paní Švejková. Tatínek byl pan Švejk. Tak já taky musím být Švejk. Vy jste nám nadrobil pěkné věci. Posaďte se. Cítíte se zcela zdrav? No, zcela zdrav ne, pane Rado. Já mám regma. Takhle, když vám zaloupu kolenem, když se mění počasí teďko, jak je ta inverze, to vám tak křupe. Vy prý jste tvrdil, že vypukne válka. Nemýlíte se? No, mýlit jsem, že každej. Učenej i nevzdělanej blbec. I ty naši ministři se pořád teďko mýlí. Ale já bych se nerad mýlil. Protože už to tam máte všechno napsané v lejstrech. No, my si vás raději vyšetříme.
Ať žije císař pán František Josef I. Pak je naprosto jasný. Vyhecování je zbytečné. Ale musíme vyhovět liteře zákona. Prosím, udělejte 5 kroků. Řekl jsem, udělejte 5 kroků! Mně na nějakým kroku vůbec nesejde. Umíte zpívat? No, zaspívejte! Já nemám hlas ani sluch, ale jestli si to pánové přejou, tak jim udělám radost. Což ten má mladý mnich v tom křesle? Čelo pravou ruku kloní. A dál to neumím. Ještě bych vám mohl zaspívat, když se ten... To by stačilo, posaďte se. Posaďte se. Tak 8. Poslyšte, měl bych ještě jednu otázku. Řekněte mi, kolik je 12 863 krát 13 451? Kam jste mi dali kalkulačku? 6,17. To by stačilo, odveďte ho. Pálové, a my napíšeme rezultát. My, níže podepsaní lékaři. Víšte. My, níže podepsaní lékaři, bazírujeme na vrozeném kretenismu Josefa Švejka, projícího se slovy, ať je císař pán František Josef I. Tejíž to výrok celá postačuje pro diagnózu věčovaného, je to prostě blb. Notorický. Tím níže podepsaní lékaři předávají věčovaného do rukou příslušných orgánů. Máme? Paní Millerová! No, kde se couráte? Co potřebuju? Šáhněte tam na tu Almaru a z té bedny mi podajte vojenskou čepici. Půjdu na vojnu. Co tam budou, prosím, dělat? Teď se nemůžou hejvat, majerema. Tady mě zvou. A i nějakej čepička tu píše, že se nad císařstvím stahujou mraky. Tak budu bojovat. Víte, ten cukrář, jak měli toho zlýho dědečka, jak ho vozili na tom vozejku, tak ten vozejk se vypučí a vy mě na tu vojnu odvezete. Jo. Tak jdou. No nehoněj mě, teď víte, že taky to není tak nejednoduchý. A na bělé ráno!
Das tschechische Volk ist eine Simulantenbande! Ja, ja, Ivi. Tak kolik dneska máme? 650. Kolik máme odjezd? 651. Toho taky? Taky. Tak jsem s ním. Jemec, překladatel! Přeložte mu taugli! Láďa, operní pěvec! Já jsem taugli! Andrej, ajťák! Taugli! Švejk! Super arbitrován pro blbost. Hír! Hýři, daj si mu vám! Listýr! A chynin! To, aby se to rivma leklo a uteklo! Do vás zanitu! Tak vy si nevážíte mé péče? Poslušně hlásím, že se mi vrací sluch i řeč. Klistýr a chynin, to by si si nestěžoval, že jsme tě tady neléčili. Kněžna, a dělali pořádek, jdu pro ní. Všichni do postej. Já jsem nějaká arcikněžna. A ať nikdo neukazuje ty špinavý nohy. Zastavte nohy. Nebo bys radši klistýre. Mám pro všechny. Radši nohy. Můj ten voják Švejk. Švejk? Jde. Ty. Česká foják, dobrá foják, krýpl foják, já rád český Rakušan, já vám přinesla papák, sušák, sucák, fužit, a bumbát. O, jak to by chutná. Mně je tak dobře. Ty jsi taky práska. Ty jo, ale to bude na něčem špatný. Není. Žádno. Na to bychom tu mohli stímnout až do konce vám. Tak co vy? My si dovážíme léčby. Všem klistýr, vyplachnou žaludky. A vás. Vás
necháme zavřít! Ale nejdřív klistýr. Ach, chynin. Odnes ho! A pojď, patře. Myslíš si, že na klistýru stojí celá říše? Nešetři mě! Za mnou! Jste ničemové! Neboť vy se váháte dát na cestu pravou a jete po cestě říchu. Já jsem to přestal. Bůh je nalejíš milosrdný, ale jenom pro pořádný lidi. Slyšíte? I vy dole, vy tam v těch podlíkačkách. Poslíme, neslyšíme. A přece si na mě jednou vzpomenete. Z toho člověka si vemte příklad. Ty se chceš polepšit, viď? Ale to se ti, chlapečku, jen tak nepodaří. Teď se chceš polepšit. Ale až se vrátíš na cimru, budeš stejný lump jako dřív. Tak. Jsem s váma skončil, lupové a uličníci. Po rozchod. Tak. A ty pojď sem. Lupe jeden, přiznej se, že ty jsi brečel jen tak. Pro legraci. Poslušně hlásím, že jsem skutečně brečel jen tak pro legraci. Ale já vám chtěl udělat radost. Chtěl jsem být jako jeden z mála polepšených říšníků. No, vy se mi začínáte docela líbit. Vás je tady škoda. Zeptám se na vás, pana auditora. Večer, seraste u mě. A přetrn. Provedu. No, podívejte se na tohohle toho pucfleka. Pojď sem. Víš, co to je? To je abstinent. Zasloužil by si pár facek. Pitomče. Tak, a teď jdi. Tak, a Švejku, ujměte se toho. Pánové, tak, pánové hrajou karty a nemají panáky. Dejte jim panáky, postarejte se o ně, pivo. Jsiš tady v kuslech, jo? Ne?
šel k nám točí, měl modrý oči. On se mě neptával, kde já spím v noci, já spím na půlce v samej peřině. Přijď se ke mně podívat v jednej hodině, ale oni tam přišli čtyři nahoru. Když jsem schodila ze schodu dolů, jenom ten jeden, ten mi tam ostal. Jak jsi se miláčku, jak jsi se vyspal, a župajda, župajda, já tě mám ráda. Župajda, župajda, já tě miluju, jenom jestli župajda, župajda, já tě mám ráda. Župajda, župajda, já tě miluju, Máte ale tak pěknýho lapečka. Káva. Nechce se mi někdo ty brusle. Mám ti dát přes držku. Káva. A prober se. Člověku. Já jsem dal včera karty. To jsem viděl. A prohrál jsem peníze. To jsem taky viděl. Hodně peněz. Všechny peníze. A vás, Švejku. Vás jsem taky prohrál. Hodil jsem vás do spáru nad poručíka Lukáše. A teď? A ten. Někdo náhodou tancuje mě s Andulou. Poslušně hlásím příchod. Ukažte se. U mě je vojna jako řemen. Víte vy vůbec, co to je důstojnický sluha? Burš, pucflek, fajfka, my tomu tak říkáme. Když vám řeknu, abyste skočil do ohně, tak do toho ohně musíte skočit, i kdyby se vám nechtělo. No kam to koukáte? Tam prosím, pane Oberleutnant, je herský kanár. Krásně zpívá. Vy chováte cit a lásku ke zvířatům. Já mám nejradši psy. A kdybyste nějakého chtěl, tak vám ho taky seženu. No, až budete mít příležitost, tak mi nějakého přiveďte. Šavli! A pamatujte si, u mě musí být čistota, pořádek a nesmí se lhát. Miluju poctivost a nenávidím lež a trestám jí bez milosti. Rozumíte? Poslušně hlásím, že rozumím. Pan polní kurát vás rekomandoval jako ohromnýho pitomce. A myslím, že se nemýlil. Odchod! Thank you.
Je, slečno, to je krásný pejsek. Ale chtěl jsem se zeptat, prosím vás, kudy se tudy jede na Kuklvajt? Na Kuklvajt? Vy nejste asi tady odsad, že ne? Ne, já jsem z Vodňan. Z Vodňan? Z Vodňan. Tam znám Pepíka Brázdu. Znáte ho taky? Pepíka Brázdu? Počkejte, já musím uhnout tomu vašemu psovi. Ještě kousek, no. Dobrý. Já se podívám. Dobrý. Pepíka Brázdu, no toho já znám. To je můj bratranec. Bratranec, a to vy musíte být ten, od tam toho. Ne, já bydlím hned vedle. Jistě. Já musím utíkat, mě jede tramvaj. Naschledanou. Tak naschledanou. Třeba se ještě potkáme. Naschledanou. Lux. Lux. Pane, obrlejte, poslušně hlásím příchod. A přivezem vám psa. Jmenuje se Lux, ale je malej. Teda Lux, Max. Tak mu můžete říkat Mini, Max. A co jim dlužím? To je zadarmo, já ho vyfasoval v sutulku. Pěkně se o něj starejte. Odchod. Pojď, Mini, Maxi. Pojď. Mini, Maxi, halt! Ale nad porčíku! Za prvé, nižší šarže vzdá čest vyšší. To nebylo zrušeno. A za druhé, odkdy chodí páni důstojníci s ukradenými psy, který štěkají ještě ke všemu. Ale pane generále, ten pes... Je ten můj pes. Lux, který se jmenuje Charlie. Ano, přesně tak, jak to říkám. Vy jste nečetl inzerát, který jsem dal do novin? Kde bylo napsáno, že na plukovníkovi Krauzovi se ztratil jeho stájový pinč? Nečetl. Cože? Vy jste nečetl inzerát, který dal do novin váš nadřízený? Toto je nekázeň. Z toho vyvodí patřičné důsledky. Ujišťuji vás, pane, že podruhé... Se to nestane, o to se postarám. Pojedete do Budějovic, to je tady za kopcem. Tam se formujou nové baršpataliony a šupito presto na frontu. A teďko se tady klidně můžete producírovat. Odchod! To jsem mu to dal. Švejku! Švejku, vy jste ukradl psa! Poslušně hlásím, že neukrad. Ale věděl jste, že je kradený. To jsem prosím věděl. Víte, že mám chuť vás poslat před polní soud? Proč jste mi tu bestej vodil? Protože já jsem vám chtěl udělat radost. Jožeši Majera! Víte, co to je maršbatalion? Marška, maršbaťák. Maškumpačka, my tomu tak říkáme. No, tak se připravte, protože my s tím vaším vašbaťákem pojedeme co nevidět na frontu. Máte radost? Ježíš, to bude krása. Až my dva spolu padneme ve válce za císaře pána a jeho rodinu. Odchod! Ha ha ha!
zástupce banky Slávie. Pane Oberlejte, poslušně hlásím, že jsem čet, že průměrný člověk má 60 až 70% procent tisíc vlasů. Vám je zima, co? A jeden medic mi říkal, že padání vlasů způsobuje vypětí v šesti nedělí. Tak dost! Co si pan dovolujete? Tohle už dostávají všechny mezi. Co tohle to má znamenat? Pane Jasporučíku, vy nevíte, že důstojník je odpovědný za svého podřízeného. Bavíte se se svým člověkem, s nějakým přítelem. Dovolujete, aby mluvil, aniž byl tázán. A za... Dovolujete, aby urážel vaše přesvěre. Jenže z toho já, generál major von Schwarzburg, vyvodím patřičné důsledky. Jak se jmenujete? Oberleutnant Lukáš. Entschuldigung zum Befehl. Švejku, vaše pitomosti už mě několikrát přivedli do neštěstí. Proč jste napadl toho plešatého pána? Víte, že to je generál major von Schwarzburg? Ale on fakt vypadá jako pan Furtkrabe. Šarajku, já vás už... Já už běžím. Mohu se vás na něco zeptat? Samozřejmě. Kamarád, nějaký pan Hoffmann. Ten říkal, že tyhle si záchranný systémy neúčinkujou. Prostě bych rád věděl, jak to vlastně je, jestli to funguje, nebych to někdy potřeboval. Ale to vám lhal, panáčku, ten, co vám to říkal. To za to zatáhnete... Nahoru nebo dolů? Dolů, dolů a... Pane Oberleutnant, oni na mě svedli zastavení vlaku, ale já jsem nevinnej, přece nejsem žádnej uličník. To si povíme někde jinde. Švejku jste říkal, to vy vykládejte přednostovi tamhle v táborské stanici. Jedeme tam, kde vlastně vás stá 20 korun. Ale já si rád popovídal, jsem vzdělanej malý dělá. Prahy! Marina! Stop! Tak pojďte. Já jsem nevinnej, noviny nečtu, o politiku se nečtu. Tenhle ten lump zatáhl za záchrannou brzdu. Jsem nevinnej. Za tohle vás budu stát, vy máte 20 korun. Bojí to. Voják, který jede do války, nemá přece u sebe peníze. Pane, prosím vás, vysvětlete mu, že jsem nevinnej. Kolik to stojí, já to za vojáčka zaplatím. Tady je 20 korun, nechte vojáčka bejt, podívejte se, ujel vám vlak. To jsou švindy. To nevadí, to bude platit za chvíli. Pojďte, sedneme si do hospody, než přijede další. Dáme něco do žaludku. Oni teda tady nevaří. Já tu jezdím často, oni tady nevaří. Ale řeknu vám, pivo bychom si dát mohli. Vy jste tak hodnej, kouzelnej dědeček. Já nejsem ani hodnej, ani kouzelnej. Natož dědeček. Jen nejde do hlavy, jak může rakouská armáda vyhrát válku, když už tady ztrácí takovýhle voják. A to se bojuje někde, až Bůh ví kde. U Dukly. Vojáčku, tady mají pětku a vlak, a ne, že si ho nechají ujet. Tady, kdybyste šel pěšky, tady je to samý četník. A chytrý četníci, jako všude, to je. Abrouchele! A já už musím jít. Osobní vlak do Českých Budějovic! Tady je to za vojáčka, za platí. Abrouchele! Osobní vlak! Já už musím jít. Do Českých Budějovic! Už mi to taky ujelo. Děkuju! A
až v Rusku padnou do zajetí, a oni padnou, tak si pamatujte, pozdravujte tam... Osobnulák, dobudělit. Zmluvěl. Pozdravujou tam nějakýho Svátka Zemana. On je z Voroněže, ale původně je z Krumlova. Když ho budete pozdravovat z Eonu, tak on už bude vědět. Zpožený vlák do počíne Kvito Pardubice. Ukončete nástup a výstup na sobní vlák do Českých Budějovic. Maďaro? Ne, já jsem Čech. Maďaro. Napíšej, já se o tebe naučím něco maďarsky. Pí, chlapče, pí. Na zdrově. Ilia. Tohle se také. Ilia. Josef. Pepa. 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 Ilia. A nenaučil bys si mě něco maďarom? Maďarom? Bzzz. Dává to med. Bzzz. Bzzz. Sir je med. Sir je med. A. Bzzz. Ne sir je med. Velký, takový sršeň tomu říkáme. Sršeň. Sršeň. A? Jak se to řekne maďarom? Nesiremet turbo. Tak se napij. Nastupný vlak do Českých Budějovic, objezdává veselý Jakužnici, připravený do přezdu. A mají tu segerínskej guláš? Jenom segerín s nelikem. Segerín? A, segerín! On si to splet, si říkal guláš a on jede do segerínu. Segerín. Segerín. Sereme. Platím. Doklady nemám. Jízdenku nemám. Já snad budu muset pěšky. Prosím vás, haló! Haló! Vraťte se, jak se, kudy se jede do Budějovic? Děkuju. Tak jo. Tak nám zase poslali nějaký rotičky. A co to tu máme? Pozor na špiony. Co by tady asi nějaký špioni dělali? Co by tady tak mohli vyšpionovat, co? No nic, co tam máme dál? Získat placeného informátora, no to se snadno napíše, ale jak to tam ty páni nahoře? Neřešej, já jsem z toho celý jelen, musím se dát panáka. Vy jste s tím pohnul včera teda. Dáš si taky. No ale jak získat toho informátora, no teď mi to řekni. Pepku, ty jdeš jak na zavolanou. Pepku, vidíš ten obraz? To je císař pán, rozumíš? Tady máš Pepku. Nedám ti rolničku.
Kdyby náhodou někdo říkal, že císař pán je hovado, nebo že tu válku nevyhrajem, tak přijdeš a řekneš mi to. Rozumíš? No a teď vyskoč! Napade! No! To máme informátora! No! Tak to hezky se píšeme. Takže, zaplaceného informátora byl získán... Tady mu říkají Pepek Vyskoč. Pepek Vyskoč, to nemůžu napsat. Pepek Vyskoč. Napíšeme, Josef Vyskočil. Josef Vyskočil. Teda podle vachmajstru vystrhla. Proto jsem tady taky velitelem. Jo. Helejte, tady by se měl flákat nějaký pobudat. Přiveďte mi ho, já si ho vysleknu. Podívá nějaký divnej. Skočte mi pro něj. No to pámu. Zdravíčko. A co pak tady pohledávaj? A já jdu do Buděc. Stávora. Tak, jdou se mnou, pojďte. Posaďte se. Konečně teplíčko. Prosím. No a povídejte. Odkud jdete? Já prosím jdu z Tábora, pěšky. Mně se tam stala taková hrozná událost. Já jsem tam seděl za stolem, pil jedno pivo za druhý a vyprávěl si tam s vojáčkama, co tam jezdili vlakem. Odkud jedou, kam jedou, co tam dělali a co tam budou dělat. Vy říkáte, že jdete do Buděc, ale to se mýlíte. Podívejte, my jsme tady s Putin. Na jich od nás je protivín a na jich od nás jsou Budějce. Takže vidíte, že nejdete do Buděc, ale od Buděc. Já jedu do Buděc. No a co pak jste dělal v Táboře? No? Jak jsem vyprávěl, no. Tam se vám stalo? To, že jste pil jedno pivo za druhým. A rozmluva s vojákama. No a odkud jedou? Kam jedou? A neptal jste se náhodou, kolik má takhle pluk mužstva nebo... Tak to jsem se neptal, to tu přece ví každej, že jo? Rusky umíte? Já ne, paní Máju. Co jste říkal? No, že nemluvím rusky. Jo, tak rusky nemluvím. No tak nic, my si vás tady chvilku necháme. Pane závodčí, pojďte. Kamra nekouří. Teplíčko je tady. A vidím, že i napít se tady můžu. Prej rusky neumí. Ale že jsem ho zavalil přívalem otázek, co? To víte, to bude nějaký důstojník. To Rusové sem nepošlou. Jakýho podrstašku, že jo? Helejte, vařte mu čaj s rumem, nebo radši rum s čajem. Já si ho vysvětnu, ale pozor, je to vojenský tajemství. Tak. To je Božko. Hradec. No to je prázdný a těžký, je to jako kráva. No to je ten čaj. No a v Rusku se pije vodka, hodně vodky, že jo? A pijou tam taky rum? Rum, jak se dívám, ten se pije všude. Tak se napije, no. Hradec. No a v Rusku mají pěkný holky? Všude jsou krásný ženský. Na jedno jméno jsem si vzpomněl. Říkali Nástěnka. Tak o ty jsem taky hodně slyšel.
No a takhle u nás v Čechách. Co? Holky se vám taky líbí, co? Já se dojdu podívat. Ta vedle vás je volná. No mají tu pěkné holky. Jo, jo, to je krásně malovaná. No, zmalovaná jak selská truhla. Tady šmrknete, jak kdyby to byly stěrače. Ale vy mi dáváte, chlapi. To zabijem. No a co jinak? Rusko! Co? Ten už má dost. Já taky. Vy asi neumíte chlastat, co? Pasem ty, můj vaj, špionku! Kozáci zítra budou na Moravě. No to mě nikdo neříkal. A je ruskej car! Tak! My ho já český králem! Řekni, v Rusku lepší kontušovku, jak u nás nemají, že jo? Přizneš se jako chlap! No když chtějí, tak já se přiznávám. No konečně! Tak to máme jít u výslechu. Ty můj kolego, ty můj špionku, zavočit tě zítra morve nenobudějíc. Já jdu spát. Počkej, tohle vyleješ, ukaž, já ti to pohlídám. Prosím vás, kolik je hodin? Stávej, máš mě odvést. No pojď, ať si neublížíš. Ty jí máš jak z prku. Máš vesty mě, ne já tebe. Jsi hodná. Tady máš panenku. Dnes je ještě dáme tě bystu, jo? Hlásím příchod. Švejku, vy dobytku, cožpak se vás nikdy nezbavím? Cožpak jsem, pane Oberleitnant, udělal někdy něco špatně? Udělal jsem to úplně tento. Švejku, tak uklidněte se. Kdyby to mělo být podle foršiftu, tak jako bych měl říct, že jsem úplně klidnej, ale já jsem, nejsem klidnej. Ano? U telefonu. Už jdu. Švejku, počkejte tady, než se vrátím. Musím do kanceláře. Se mi nějak nelíbí takhle najednou. To by mohla být Marška. Tak já jdu tady. Hned se seberte, sežeňte nějakého cukstíru, ať vezme 10 mužů a jdu do makacínu fasovat konzervy. Rozuměl jste? Poslušně hlásím, že jsem rozuměl. Přece nejsem blbej. Odchod! Nástup! Vejte tam ty cajky, poskládejte. A prý máme vzít i konzervy nějaký.
Vy mě neznáte, ale až mě poznáte, já vás dovedu až k pláči. Rozumíte vy? Poslušně hlásím, že rozumím. To je dobře. A všichni ostatní, za mnou tradice nastoupit. Já mám asi jenom auf, ne? Víte, jste zlý? Chcete auf? Auf! Levou bok! Pane Kurčíku, jednotka je nastoupena k vašemu rozkazu. Pochodu na bojiště. Na můj povel! Pochodem v kop! Zastavit, stát! On mi půjčil vejno. No to víš, to je na frontě, to jsou oficíři hned hodnější. Lidi, neblázněte, teď jsou tu lidi. Ty za vámi nebyly vidět. Takže tak.